zdravím a vítám vás u dnešního videa. Téma dnešního videa je ponorka doma. Patří to do nové kategorie psychologie všedního dne, máme nový playlist. A proč se věnujeme single a partnerům? Protože minule jsme se věnovali rodině a dětem a kdo bude chtít, tak se tam může podívat. Takže ponorka doma, single a partneři. Zdálo by se, že když je člověk single, že to je mnohem jednodušší. Ale není to jednodušší a proto jsem se rozhodla vlastně natočit tohle video. Takže když jsme single, co vlastně řešíme v jakýkoliv náročné situaci? Za prvé, máme jeden plat, to znamená, můžou se nám v hlavě honit problémy, zaplatíme nájem, co auto a tak dále. Není to jednoduchý. Druhý bod je, že na všechno jsme sami. Rozbije se pračka, řešíme to my. Nejede auto, musíme si to taky sami vyřešit. No a třetí bod, který tam je, možná nás trápí, že jsme sami, určitá samota. Není jednoduchý, takže co s tím? Určitě zavést, pokud nemáte, WhatsApp party, Skypeový party, pravidelně s kamarádkama se dohodnout, pátek, na večer, hodina s vínem, s pivem, s povídáním, tak, jak jsme zvyklí. Je to úplně něco jiného, než když si jenom píšeme nebo voláme. U chlapu je oskoušená Skypeová hospoda nebo online hospoda. Dokonce se ukazuje, že řada mužů se účastní těchto hospod častěji než opravdický hospod. Takže to je to. Za další je rodina. Takže zase nějaká online schůzka, kde jsme celá rodina, abychom se slyšeli, viděli, babička, děda, maminka, tatínek, všichni dohromady se smějeme. Moje paní učitelka z Mexika takhle pravidelně udržuje kontakt s rodinou několik let a velmi si to pochvaluje, takže funguje to. A poslední věc, která je, oceň i sám sebe, že tu situaci zvládáš. Nepodceňuj to, je to náročný. Takže to je single. Když jsme v páru, moje maminka říká, no jo, když vás je víc. Nemůže, ono to taky není tak jednoduchý. Když máme vztah, který úplně nefunguje, jak jsme na malém místě, tak se může zdát, že to je k nevydržení. Doporučuji deadline, to znamená, nic neřeším a řeknu si, dokdy to neřeším. Stejně mi není pomoci. Takže deadline. Může se stát, a to je velmi pěkné, že zjistíte, že třeba nejsme ideální dvojice, ale velmi dobře fungujeme jako jednotka, která je schopná se postarat o rodiče, o děti a tak dále. Tak oceníme, tak není to k zahození. No a i když jste ve dvojici, která funguje dobře, tak je dobré si uvědomit, že někdy trvalý pobyt ve dvojici může být trvalá samotka. Takže dát si prostor pro sebe. Čas, kdy mě druhý neruší, kdy já ho neposlouchám, kdy se ví, že já nechci, aby na mě někdo mluvil. Dovolit to druhému a neurážet se, že chce být chvíli sám a zároveň to dovolit i sobě. Určitě to našemu vztahu prospěje. Takže já vám přeju, ať jste single nebo ať jste ve dvojici, ať všechno zvládneme a máme se dobře. A těším se s váma u dalšího videa, v tom našem novém psychologie všedního dne. A nezapomeňte dát odběr, komentář a lajkovat. Mějte se hezky. Konec.